Otázka na Václava Bělohradského. Návštěvy papeže jako mediální show, jako svého způsobu show. Důvod, proč já jsem nikdy nebyl katolík a nemohl bych jim být, je právě tato ambivalence státu a církve. Ta církev byla vždycky taky současně státem. My už jsme dávno zapomněli na to, co byla církev za starého Rakouska. Ale když si vezmete třeba Machara nebo naše spisovatelé, kteří popisují takovou tu diktaturu, to je ta katolická přítomnost v tom státě, která byla diskriminující. Něco podobného, když sledujete italské filmy jistého období, že, kde vidíte právě tu ambivalenci toho, ona podepíše konkordát se státem jako státní náboženství. Taková ta neustálá ta ambivalence, jsme státem, takže chceme jako stát něco a pak jsme zase věřící. Já myslím, že obec věřících v protestantském smyslu je historicky pravdivější, protože se zbavila té ambivalence. To, co říkáte, je ovšem naprosto klíčové o těch médiích. Já jsem v knize Společnost nevolnosti napsal takový text, je tam, který je od Gloria Dei k Celebritas Dei. A měl jsem tím složitým názvem, chtěl jsem říct to, že To křesťanství je postaveno na takové ty gloria toho jedinečného, to, co se stalo, lidé tomu porozuměli. A to taky znamená to křeské slovo, pak doxa. Kdežto dneska je všude nebezpečí, že to gloria se redukuje na pouhou slávu, na pouhou celebrita s pomocí médií a tak dále. A poslouchal jsem odpoledne reakce různých mladých lidí, studentů, a ty mluvili tak banálně o tom náboženství a tak mediálně. Jo, já když, ano, já jsem, ano, ten to pochopil, já se vždycky radím s Pánem Bohem a mě poradí, s Bohem mě poradí, jak mám, a ten mě v životě vede. Taková banální víra, všechno. A to řekl bych, že je ten povrch mediální, který je vždycky velmi nebezpečný právě u takové té krásy, mediální krásy, kterou tu žádný prezident ani Obama nemůže mít, tu mediální krásu, těch tradice a ta ostentace toho té úžasné tradice, výmluvné. A toto je současně velké nebezpečí. Já si vzpomínám, že jednou jsem byl v Latinské Americe a tam vyprávěli, jak ty protestanti chudí tam jdou a nic. A když dále ta katolická prostě tak krás, tak jak je to mnohem pro ty lidi, jak je to víc zasáhne. V době mediální, takové medializace jako dneska, je to současně obrovské nebezpečí pro víru, pro smysl víry. Vy jste právě v té souvislosti už v tom roce 2005, když jsem citoval váš text Inkvizitor papežem, psal, a otázka, jak má a smí katolická církev pracovat s médií, nabyla na naléhavosti. Jak se vyrovnat s nebezpečím, že se hluboký smysl katolických obřadů stane kusem bavičského univerza? To jedno nebezpečí, je ještě druhé. A to je taková ta pravice, která využívá vlastně toho katolického jaksi politicky. A to je ještě horší než ateismus obyčejný. Tento typ, takové to využití té církve, její tradice a její k nějakém politickému účelu, k legitimování politických postojů, to je ještě horší než to. Takže jsou dvě. Jedno je ta bavická povrchnost, taková, ano, papež a svatý otec všichni říká, je přitom je to jenom klišé. A na druhé straně pak ještě to pravicové zneužití, pak takové jakoby té církve, že ona za nás legitimuje tu moc. No? My nemusíme rozumem a mravním chováním, za nás legitimuje ta církev, takový to Ježíš král. Tomáš Halík. Katolická církev je fotogenická, že? A tohle je zároveň výhoda a nevýhoda, tak jak si myslíte. Jestli se ale ještě nečiní fotogeničtější, než by mohla být a tím... Ne, já si myslím, že ty obřady jsou krásné. A jestli něco katolíci umí, tak umí slavit. A pro Ratzingera, pro papeže Benedikta, ten aspekt estetický je strašně důležitý. Ale a samozřejmě, že v tom je taky určitá past, že některé podstatnější věci tím mohou být zároveň zakryty. Já jsem se trošičku bál, aby ta návštěva tady nevyzněla příliš triumfalisticky, ale myslím si, že média byla velice elegantní v tom. Dneska lidé mají takové spektrum různých kanálů, takže nikdo nemůže říct, že ho obtěžovala ta návštěva. Mohl si prostě přepnout. Koho to zajímalo, tak dostal ve velice seriózním a úplné podobě prostě referát o tom, koho to nezajímalo, tak se mohl dívat na něco jiného. Vůbec ho ta návštěva nemusela rušit. Ale já si myslím, že přece bylo důležité se dívat tomu papeži do tváře. Mě jedna žena, která má vynikající empatie, intuici, řekla, víš, ono bylo strašně důležité, že z něho je vidět, že je to člověk, který je si vědom důstojnosti svého úřadu, je si vědom své intelektuální superiority, ale vůbec není pyšný. Ne?
a že je dobré, že lidé, kteří mají tady ty obrazy z toho Rakouska-Uherska, to vlastně to, co lidé si myslí o církvi, tak to je z velké části pozůstatek prostě těch karikatur proti austrokatolicismu plus tedy ty bulvární zprávy. A že najednou mohli vidět, že církev jistě je významnou součástí toho světa, je tím globálním hráčem, ale že nechce sama být nějakou mocností na způsob toho, té světské mocnosti. Já myslím, že papež tam řekl dvě velmi podstatné věci, že církev by mohla být, neřekl to výslovně, ale tak jsem to slovo cítil, že církev by mohla v tom současném světě hrát podobnou roli jako univerzita, že by měla být především místem vzdělání, formace a také, že má být hlasem. On sám řekl, já jsem papež, já jsem reprezentant katolické církve a zároveň jsem hlasem etického rozumu. Ale tím je také řečeno, že samozřejmě to není jediný hlas rozumu a jediný hlas etického rozumu. On přijímá ten fakt, že těch hlasů je více, ale ten jeho hlas je nezastupitelný. A to si myslím, že je pravda. Jestliže církev se nebude prezentovat jako nějaká mocnost, ale právě spíše něco na způsob univerzity a jako hlas, tak tam si myslím, je ta budoucnost. Já jsem se bál, aby čeští a moravští katolíci, když uvidí ty veliké davy, aby jim to trošku nestouplo do hlavy. Ono je strašně důležité si uvědomit, ano, nejsme tím zahrádkářským spolkem, jsme součástí prostě duchovní rodiny, která zahrnuje miliardu lidí, ale to nám nesmí stoupnout do hlavy, aby jsme se vraceli k nějakému triumfalismu, ale naopak nás to musí zavazovat k tomu, aby jsme se snažili víc toho provincionalismu, toho českého moravského katolicismu a snažit se to katolictví prezentovat způsobem s takovou myšlenkovou hloubkou a s takovou krásou a s takovou dialogičností, o kterou se přece jenom tento papež určitým způsobem snaží. A to se podle vás podařilo? Já si myslím, že takový impuls byl dán, že kdo chce slyšet, kdo má uši, slyš. Kdo můžeš rozumět, rozuměj. Samozřejmě jsou lidé, kteří budou zaťatí a kteří předem už věděli, že to je všecko špatně a měli svůj názor. A takový člověk nikdy nepřesvědčí. Ale že přece jenom i ti lidé, kteří třeba říkají, tak kolik to stálo především, tak by si mohli uvědomit, že papež ve chvíli, kdy ta naše republika nemá velmi dobrý mezinárodní, nemá velkou mezinárodní autoritu díky těm komickým veletočům na politické scéně, díky brzdění Lisabonské smlouvy a tak dále, tak najednou v té době papež tady říká ušlechtilý český národ, ta úžasná kultura a tak dále. To i z takového marketingového hlediska. Ti lidé, kteří nejsou schopni vnímat ten duchovní rozměr té návštěvy a dívají, převádějí to na ten fiskální aspekt, tak by si mohli říct, no to je reklama k nezaplacení, zvláště v téhle té době. Takže já si myslím, že i z tohoto hlediska by možná řada lidí mohla odložit takový ten prostě mediální banál antikatolicismus, který mě skutečně připomíná takový ten antisemitismus dneska. Nemyslím si, že po té návštěvě prostě se tato země stane katolickou nebo všichni se stanou fanoušky katolické církve a papeže. Ale že ti myslící lidé přece jenom můžou trošku dát do závorky takový ten primitivní názor. Církev má být kritizována, může být kritizována, ale lidmi, kteří o tom aspoň něco vědí. Škoda, že tady ještě není kolegyně z toho protestu. Já jsem se jí zeptat, jestli četla nějakou knihu Benedikta 16. nebo jestli podržela v mysli nějakou myšlenku, kterou tady řekl, protože ti lidé reagují na to, co se o papeži říká. On je proti kondomům. Tady o těch věcech vůbec nemluvil, mluvil o jiných věcech. Ty věci jsou podstatné. Samozřejmě je možné je kritizovat, je možné na ně mít nějaký názor, ale on otevřel věci, které jsou důležité. On mluvil o důležitých věcech, on nemluvil banálně. A já si myslím, že záleží na tom, jak potom dál samozřejmě i média, ale i církev bude s tím pracovat. Jan Pavel II. Tady řekl ohromné věci, ale vlastně v té katolické církvi z toho zůstal jakýsi emocionální dojem. Byl tady papež, bylo to báječné, ale byli jsme na bohoslužbě a neslyšel jsem nikdy, že by někdo rozvíjel ty myšlenky, které on tady předestřel a ty byly zajímavé. U papeže Ratzingera to byly ještě daleko hlubší a zásadnější myšlenky. Nech je to nějakým způsobem byť kriticky rozvíjeno.
Záhy, jenom diváci 24, abych doplnil, tak sledují, že papež Benedikt XVI. Opustil apoštolskou nunciaturu a právě míří na staré pražské ruzyňské letiště, kde v 17 hodin 55 minut by měl odstartovat český vládní speciál, který dopraví Benedikta XVI. Do Říma. Dodejme, že ještě závěrečný projev, respektive vystoupení s největší pravděpodobností asi poděkování, bychom měli slyšet od Benedikta 16. na pražském ruzyňském letišti. Očekává se, že budou projeveny dva proslovy českého prezidenta Václava Klause a právě Benedikta 16. Václav Bělohradský. Já jsem před dvěma hodinama tady hovořil o tom, že papež je papežem v éře velkého prázdna. A měl jsem tím na mysli především levici, která byla nositelkou nějakých hodnot, nějaké emancipace, mám na mysli demokratickou. A byla to důležitá součást naší politické filozofie a naší identity. A ta jenom zmizela ze hry. Až on tedy přebírá určitý témata. Ale on je papežem ještě v jiném smyslu velkého prázdna. Hovoří se o globální normativitě, o nezbytnosti dát nějaké současná krize finanční, to velmi zviditelnila, ostatně ono ní hovoří v encyklice. Je tu požadavek na univerzálně platné zákony, univerzálně lidská práva. No ano, ale co jsou to lidská práva? 50 milionů Američanů nemá ani lékařské pojištění, jak jsme se dozvěděli od prezidenta Spojených států. Takže jsou to taky lidská práva například. A je tu velká poptávka po nějakém fundamentu, po nějakém zdůvodnění té univerzální právní struktury, která by měla platit. No a papež přispívá s tím svým postojem k tomu, že ta otázka je živá, na čem má být vlastně založen ten právní systém univerzální. A Tomáš zmínil jeho dialog s Habermasem, ten je vlastně o tom, že v každý stát se zakládá na nárocích, které není schopen zdůvodnit úplně. On je není schopen zdůvodnit v rámci té státní struktury. Takže náboženství tam hraje určitou roli a ten levicový filozof, ne teolog, Habermas vlastně říká, my musíme přijmout ten nárok té církve, těch věřících, ale to neznamená, že musíme tolerovat to, že oni to nepřeloží do nějaké řeči, která je řečí rozumu. Takže toto, v tomto smyslu, ano, toto je hlas, který v tom prázdnu, který se vytvořilo, není to jenom důsledek toho, že my liberální, moderní filozofové jsme najednou zhloupli. Je to příliš velký nárok na globálně platné zákony, mnoho kultur. No? Ta slabost těch našich normativních systémů je historický fakt. A ten papežův hlas tohoto hlediska je taky slabý vlastně, ale je to jeden z důležitých hlasů, který je třeba vzít vážně z tohoto hlediska. Teď nemluvím o papeži Benediktu 16., mluvím o papeži jako instituci, která představuje miliardy lidí. Ale zároveň ten hlas je zesilován i těmi médii, protože žijeme zkrátka v éře médií. No, znám hlasy, které jsou ještě více zesilovány médií a nezaslouží si to. A to je, jak si média zesilují, bohužel, různé hlasy. A tady bych naopak viděl strašné nebezpečí. Jo? Strašné nebezpečí. To využití těch médií k propaganda fidei je opravdu velký problém. Je to velký problém a tak v 60. letech dodnes vlastně největší filozof médií, Marshall McLuhan, to formuluje takto. Médium. Jo? Médium je sdělení. To médium samo je to sdělení. A jakmile my začneme používat ta média, tak oni mění rytmus, způsob vnímání, dopad, výklad, vztahy mezi lidma. Média mění vztahy mezi lidma. Ty SMS, všecko. To najednou mění všecko. A takové to SMS křesťanství, například když byl papež Mexiku, Jan Pavel II., tak to sponsoroval Coca-Cola, Sheraton a různé firmy. A jedna z těch reklam bylo, píp, pošli své poselství spásy. A prodávali taky brambůrky smažení, které se jmenovaly brambůrky, smažené brambůrky papeže. On to pak mluvčí to zdůvodnil. Řekl, žijeme v jisté době a patříme k té době a snažíme se v té době vyjadřovat.
Ano, ale je to velmi nebezpečné. Je to možná největší nebezpečí pro církev. Tohle souhlasím. Já sám jsem často psal o tom, že média vlastně přebírají mnohé náboženské role v současné společnosti. Interpretovat svět, nabízet velké příběhy, nabízet společné symboly, spojovat různé sektory společnosti. To je vlastně klasická sociologická náboženská role. To v dnešní společnosti západní hrají především média. Teďka je otázka, jakým způsobem církev se svým poselstvím může vstoupit do těch médií. Většinou ta média si z církve dělají takové fackovacího panáta. Jo? A právě to poselství papeže je velmi často bráno, jenomže já to znám od řady novinářů, mají prostě ten obraz, ano, tak kdy už bude mluvit o těch kondomech, o těch homosexuálech a tak dále. Na tomto místě bych chtěl nesmírně poděkovat, tedy zejména vaší stanici, ale jak jsem sledoval česká média, takže v tomhle tom byla velice noblesní, že to nebyla taková vlezlá propaganda, která by vlastně církvi ublížila, kdyby nekriticky přebírala všechno a kdyby tady neseděl Václav Bělohradský a mnozí jiní, kteří přinášejí ty kritické pohledy, ale zároveň, že to bylo velmi objektivní, velmi otevřené, nevnucující a nebylo to prostě takové to bulvární odstřelování papeže. Já to si myslím, že tady média udělá ohromnou, ohromnou práci. Ale o té roli církve v té současné společnosti, já si myslím, že skutečně v té éře prázdnoty, a mnozí to píšou, že církev je přijímána tam, kde přichází jako expert na etické otázky. To nebylo vždycky, že? Ale teďka je důležité, aby ona vlastně uměla se pohybovat v tom pluralitním prostoru. Protože mnozí říkají, proč je vlastně tak silná religiozita v Americe, proč je tak nízká v určité části Evropy, říkají, protože tam je ta náboženská pluralita a ty církve musí mezi sebou soutěžit a musí vyvinout celou řadu programů, které odpovídají na různé náboženské a duchovní potřeby současného člověka. Tam, kde ty církve mají monopol, tam se často chovají jako líné firmy, které mají prostě jeden produkt a často u nás je tomu pořád tak, že mnozí si pořád myslí, že my jsme v té situaci toho Rakouska-Uherska, že stačí, že na kostele bude, tady se koná mše svatá a tak je možný pohřeb a svatba. A přichází spoustu lidí, a já znám i z té manažerské sféry a tak dále, kteří mají spoustu duchovních otázek, kteří by chtěli být nějakým způsobem duchovně doprovázeni. A pan farář tak jako trošku kouká, protože tohle se po něm moc nechtělo. On je tady tím rituálním, tím, který vykonává rituál. Já si myslím, že musíme si uvědomit, že dneska nejde o to, že se budeme chovat jako z Rakouska-Uherska, že budou obsazeny fary a bude mše v každé vesnici, ale že budou specializované služby a něco jiného chce ta kritická inteligence, něco jiného chce mládež, něco jiného chce starý člověk, něco jiného chtějí homosexuálové a tak dále. A že je třeba prostě pracovat s touto pluralitou. A tam, kde církve, skutečně církve, i v té ekumenické spolupráci a jisté soutěži, budou umět nabídnout určitou pluralitu odpovědí na tyto aktuální potřeby, tam budou živé, jako jsou živé v Americe. Já jsem se ptat, brutálně do toho vstoupit. Ten příklad amerického náboženství, ten skutečně chci odmítnout tady. To je civic religion, to je zvláštní druh politického, nebo to je zvláštní druh občanského náboženství, který je něco úplně jiného. To je, když Kennedy má svůj nástupní projev a řekne, že vaše práva nebo práva lidí, tedy práva občanů nejsou státem daná, ale jsou od Boha, tak to slovo Bůh neznamená nic teologického, znamená jednoduše, že práva předcházejí podobně jako v preambuli, americké je, ústavy. Však v čem? Já jsem kritizoval Bushe. Ale to není náboženskost v takovém tom smyslu, ano, že... Ale ono tam není také jenom toto, že jo? Není tam ale také řekněme, jenom že toto převládá, že ta občanské náboženství v smyslu státech je... Ta mediální prezentace těch amerických televangelistů, to je něco, co mě by vyhnalo od křesťanství. Ne, to já se jenom omlouvám. Říká se, že když mluví dva moudří muži, tak má mládežník mlčet a jen naslouchat. Takže ne, fanděte, že jste takový mládežník. Mladý člověk, spíš než mládežník. Ale chtěl jsem se ještě na tu mediální logiku zeptat Ladislava Špačka. Bývalý novinář, bývalý mluvčí prezidenta, jaká je ta mediální logika, jak se vlastně pracuje s médii při takové návštěvě, jako je návštěva papeže a co vlastně i sami politici chtějí potom mluvčím a ten protokol, nakolik se přesně přizpůsobuje tomu, že ta událost je mediální událostí, že to samo médium je sdělením a s tím pracuje nejen církev, ale i vlastně politici.
Je to pozoruhodné. Pro média je návštěva papeže, to jsou úžasné žně. A to navzdory tomu, že papež nepřiváží žádné jednoduché sdělení, jako politikové, kteří ve dvou, třech větách řeknou něco převratného. Papež ne, papež se vyjadřuje velmi komplikovaně a je třeba, jak Tomáš Halík tady analyzoval, proniknout do toho jeho textu, diskutovat o něm, hledat v něm to sdělení. Takže pro média je to docela složitý problém. Na druhé straně pro média je papežova návštěva velmi vizuálně atraktivní. Liturgie, ceremoniály, ta tradice, obrovské množství účastníků, to je něco, co se nevidí při žádné státní návštěvě. A hledáme-li rozdíly ještě mezi návštěvou papeže a mezi návštěvou jiných státníků, tak ta masovost, ta masová účast 10 000, možná 100 000 lidí, kteří se aktivně účastní setkání s ním, tak to je naprosto nevídaná. Podepsal byste tedy slova Tomáše Halíka, katolická církev je fotogenická? Ano, rozhodně. Všechny ty obřady, které jsme viděli, tak jsou přece velmi vizuálně zajímavé a přitažlivé. Když přijede 25 státníků z celé Evropy, v čele potom ještě navíc americkým prezidentem, anebo je tady summit Atlantické aliance, lidé nadávají, že nepojede 20 minut tramvaj, že jo, po nábřeží, ale tady naprosto nic. Já si myslím, že díky tomu, že církev je velmi univerzální, díky tomu jejímu univerzalismu, díky také té globálnosti, že dokázala tato návštěva pozvednout i jakýsi zájem o mezinárodní otázky, o hlubší témata. Ta média nemohla zůstat jenom na povrchu u popisu, ale šla dál. Třeba ta debata, která se tady vedla o AIDS a o smyslu jaksi papežova vyjádření a o jeho interpretaci, to je naprosto zásadní a média si s tím umějí poradit. Ale existuje i ten mediální obraz, který se pak dostává do zahraničí. Když jsem pročítal zahraniční agentury, díval se na některé záběry amerických televizí, tak přece jenom ten největší vzkaz u těchto médií byl, podívejte se, Benedikt XVI. Bojoval lépe s hmyzem, respektive s pavoukem, než americký prezident Barack Obama, který v interview zabil mouchu. Takže zahraniční agentury si všímaly i tohoto aspektu, jak putoval pavouk po hrouše Benediktově 16. při snad projevu ve Španělském sále, to bylo, jestli se nemýlím. Ano, tak tomu se média pochopitelně nemůžou vyhnout. To je pro ně to koření, to je to zpestření, protože jinak by to mohla být pro obyčejného diváka, který je zvyklý, jak si hltat klipovité zprávy, trochu nuda. Takže ten pavouk, pán mu zaplať za něj, Papež se taky dlouho cvičil. Říkala moje babička, že pavouk přináší peníze. Bohu, jestli ty restituce tady nějakým způsobem. No byly odpískány, tak ale pravdou je, že pavouk putoval až později po té, co byl ten... Chtěl bych jen trošku korigovat ten názor Tomáše, že ta fotogeničnost té církve byla přece... Připomeňme Masaryka, jeho nejradikálnější kritika církve je její vnějškovost, právě její vnějšnost. Takže mnoho křesťanů, autentických křesťanů, taky kritizovalo právě tu ritualizaci, pouhou ritualizaci, tu vnějškovost, která je tak viditelná. Když se podíváte v Neapoli na San Gennaro, z kapalnění krve, to nemá nic společného s nějakou vyroženě. To je čistě tedy vnější obřad takového. Já si myslím, že tady bych se polemizoval, že to není vnějškovost. To, co je krásné, tak tady to má prostě, zvlášť ta pokoncilní liturgie se zbavila řady takových těch triumfálních prvků. A já si myslím, že je to svého druhu jazyk. Samozřejmě, když člověk přistoupí a dívá se na tu katolickou liturgii. Já to znám u lidí, kteří přicházejí, že do kostela s nimi o tom mluvím. A konec konců já to znám také, jsem tam chodil jako nevěřící a díval jsem se. Takže jsou lidé, které to okamžitě uchvátí. Tak jako když slyší francouzštinu a nerozumí ničemu, ale ten jazyk uchvátí, jak ona je krásná. Že? A začnou ji třeba studovat. To jsou samozřejmě lidé, kteří přijdou a ta katolická liturgie je pro ně španělská vesnice, je to pro ně španělština, která ztroskotají na tom, že tomu nerozumí, ale to je určitý symbolický jazyk a člověk o něm musí něco vidět. Mně se moc líbilo, že ty komentáře během těch hostů vysvětlovali třeba odkud, co je to za symbol
kadidlo a jak to vzniklo a tak dále, protože člověk k tomu potřebuje něco vědět, že když přijdu prostě na jakýkoliv obřad a nerozumím tomu, jak to historicky vzniklo a co ty symboly znamenají, tak samozřejmě jsou lidé, kteří intuitivně nějakým způsobem do toho symbolického světa pronikají srdcem. Ale mnoho lidí, kteří potřebují ten komentář taky byl dělán velmi, velmi inteligentně. Já si nemyslím, že všecko, co je krásné a vznešené, že musí být vnějškové, ale... No. Promiň, ale nemůžeš upřít historickou pravdu toho protestantského argumentu, osvobodit víru od obrazů, osvobodit i toho vnějškového, ne? To, co ten Masaryk tak hluboce vyjádřil ve svém postoji. I to je jistý historický nárok, je v tom kus pravdy. Co je krásné, je pokušení současně. Před tímhle argumentem jsem chtěl dodat, že to je Václav Bělohradský podobné jako s infotainmentem. Má pouze tu negativní stránku, že splošťuje informace, nebo zároveň přivede k některým informacím lidi, které by jinak nedostali a začnou se o ten problém zajímat. Já tam vidím jako jinou past, že ta fotogeničnost vede k tomu, že právě z té církve ta média vybírají prostě ty zlaté mitry a ta kadidla, to vypadá hezky. A potom lidé mají pocit, církev to jsou oni, že to jsou ty mitry a to jsou ty kadidla, ale církev to je taky prostě ta rodina, která má 5 dětí a ještě adoptovala 2 romské děti a 1 postižené. To je také církev, jo? Ale ta samozřejmě není tak fotogenická. Já si myslím, že to je také jedno velké zkreslení toho společenského obrazu. Když se mluví o církvi, tak se vidí prostě ty lidi s těma zlatýma čepicema, ale církev je také, jsou ty miliony lidí, kteří se snaží prostě v normálním životě a v tom rodinném životě a v tom občanském životě svědčit o své víře. A často to dělají velmi poctivě. Jo? Proto také, když někdo mluví, jak je ta církev hrozná, tak potom říkám, no a znáte, no, vlastně ale jo, tam jsou nějaký katolíci takhle v tom třetím poslední, ale to je vlastně strašně slušná rodina. Ale nevnímají to jako církev. A to je také díky té prezentaci, no a to je také past té estetičnosti samozřejmě.